Takže ahoj, ahoj, zdraví vás Rafťák, tady my už máme kámošem. Alkoholem. Jo, no, alkoholem jsou, pozdravujeme, ne. Čus. Počkej, já musím se nadechnout, tak se utopím. Tady mám buglí jabka a já jsem si dneska, sám jsem trošku postavil ten parkour. Tam jsme Malej. No, malej, máme takový menší, těžší někdy. Máme cíl, tam poběžíme. Takže u tohle uvidíte náš parkour. Máme vypadá ruce, Hej, jinak ukáže, že máme normálně životy, že nemáme lítání ani. Životy a to jsme si to ještě vypínali. Žádný bloky, čistý. To je čistý. Já u sebe teď našel dvojí železní dveře, ale to je menší error. Počkej, já jenom hodím tady někde do lávy. To mě zajímalo to, jo, tady vidíte, jak poběžíme. Tady taky poběžíme. Tady alkoholův největší nepřítel, ty ledy. Ještě ne, ledy. Ach jo. No, pojď na start. Čekej. Za chvíli budu mít zase žrát. Víš, ale já se budu muset někdy, asi budu mít zaplý ruce. Já nevím. Jo, no. Hej, já je mám zaplý. To je strašný. Nemáš v ruce nic, nemáš v ruce a ne. Hej, Adame, tak se prostě zeptáš. Tak mám mít první? Tak běž, já to ukážu. Takže jo, parkour je jakoby... do prdele, já už padnu, pardon. Hahaha. Tady budu mluvit prostě. Tak dělej, čekám na tebe. Počkej, já půjdu na nejbližší checkpoint. Tož je tamhle. Tady je ten žebřík blbej. Skoro jsem tam taky spadnul. Jaký jsem to blbej parkour. Ne, let. Já to dám. Už jsem byl na checkpointu, už jsem tam spadnul. Hej, já teď jenom držel za a už umírám. Kolik rád spát? Počítáš? Mám jenom půlku, ale mě to možná Hej, počkej, já budu krejt tady tu cedulku. Nejde na vidět, že ne? Nejde mi. Pojď. A nech jí, ať si ji přečtou všichni. Vidíte, epic skok, I tady to zakryju. No, ne. Jo, já jsem to... Hejte sem, ať nemusím použít tady žebříky. Tady jsem nepoužil žebříky. Do prdele. Hej, já jsem na to prvně musím použít žebříky, dobře. Já si musím zapnout to, co já nic nevidím. Jupi. To už mám jenom 28. Do prdele, hej, počkej, já tam na tebe. Pojď sem. To ani neumí chytnout, ten postiženec. Haha, ani jenom jsem neslít. Ne, do prdele. Já se na to vyseru. Ach jo. Tak to obejdi, když to nedáš. Ne, já to dám. Já zatím půjdu na to. Hej, mám počkat na checkpointy, nebo mám jít napřed? Hej, mám jít napřed nebo počkat? Jo. Tady to dělám vždycky takhle. To už byl checkpoint. Takhle to vždycky dělám. To je nejlepší tyhle. No, dobře, hej, že jsi mě odrazil. Já jsem si to je dobrý, sprintuješ na ledě a padají kusy ledu. No, teď. To je takhle pak dělat ty jumpy ze sousendu. Něco jako let. Tak dělej. Hej, hej, co kdybychom tady nejbližší checkpoint. Hej, ty vole, další. To tady dlouho není žádnej. No právě. Já se napadlo. Počkej, tady ho nějaké ještě na rychlovce. Promiňte, že je čím, ale... Je to celkem nervák. Zvlášť když hrajete o 10 diamantů. Do prčic. Hej, ale to pak by ještě tady to bychom mohli přetočit v noci. Díky těm redstone torčím to do háje, má hezčí grafiku. Tamhle tu z těch mostonů, to je no, pěkně dozadu až. Jenom jsem si tam tak hrál, já se na to vykadím, já tady udělám checkpoint. Jo, udělej ho na rychlo. A ještě z druhé strany ho udělej. Ne, do pičic, tak to bude dobrý. Cheaty! Sandstone! Žebříky. Hej, to příroď. Hej, jak se to u tebe mohlo vzít, nevíš? Taky nevím. Jo, to je divný. Čaji mají. Hej, koukej, haha. Žádný čaji mají. Tak, nejde tu seš. Hele, to ty děláš říct, že to běží znova. Jsem tam spadnula, nechtěl jsem mi běžet. Tady je naše malá oáza lávy.
Tam jsme se ohřejvali před natáčením, protože tady na těch ledech je pěkně chladno. Už teď se tam zase půjdu asi ohřát za chvíli. Tam můžete rovnou hrát hokej se slimeballem. V hlavě, co? Styky! A puk jako slimeball, vidíte, tam máme taky světlo, my jsme se tady strašně hráli. Do prčit s lávou. Hodnej jackpoint, hodnej. Zlej jackpoint, neměl jsi tam být tu. Nemám rád lagy, protože většinou s nima skladnu. Do prčic! Kde seš? Jo, dobrý. A jak Hej, končí jak je najednou den. Já jsem ho dal. Já se bojím pavouků. Hej, ale tady to pak bychom ještě mohli udělat jenom v noci, to je zábavnější. Z hladiště pak se střelí skelík. A nebo že když na tebe tady vleze Enderman, ne? A když se za tebou Fortnite, ale on by nemohl, on tak jako ještě nemůže. Hej, kde se? Hej, tady, hej, na tebou. Tady, já vím. Hej, normálně, já mám plný žrádla, můžu žrát jabko teď. Do prdele! Já se do té blbý vody netrefil. No, já můžu celý vod znova ty vody od toho. Hele, já mám jednu kost. Hej, ale Adame, tady ten úsek bys mohl přeskočit. Viděli by překvápko, víš jaký. Do prčit, ty vogy, tam udělej nějaký jackpoint. Jo, já nemám na to matroš. Už jsem to měl, tady je jackpoint. Už jsem byl u něj blízko. Tak vidíte, takhle spadnete ze zhora. Do prčic. Hej, tady odtud takhle si skačete, vylezete po žebříku, tam jsem právě spadl a skočíte odtud dolů do vody. Hej, co kdyby jsme udělali server nějaký, takovejhle. Jo. Víš co, kdyby byly jen samý parkoury. My ho máme omylem my ho máme jako přes hamači. Já se na to vysvětlím. Tak je to lepší než platit. No, lepší jako pro kamarády a takový pro mini lidi jako. Lízo, koukej, Lízo. A jo. Počkej. Byl jsem tam a já ho jdu zabít. Nanučík. Lízo bzo! Teď mě to jde, když na mě když tam. Syčíš co? Laguješ mi to. Jsem ho nejco. Syčí jak blbec, to Lízo bzo. Jo, dal jsem tu. Hej, já ho vždycky odrazím a o hodinu. Jo, a jestli se ptáte, na čem to jsme, že to máme všechno rovný jak zadek nějaký. Nebo záda. Metafora. Tak to jsme udělali, že jo? To jsme udělali, to máme plugin. Hele, jdi s tím pryč. Wetlands, chcípnějš. Jo, Wetlands plugin. Bouchnul, ale já zase nemůžu. Já zase hej, on byl celý posraný. On byl celý pokaděnej, viděl jsi to? On radši bouchnul, on se tak strašně mě bál. Já jsem rozhodla. Jsem to cíl, jo. Tady nějaký divnej obskok. To je to normální. Já to dal taky, dobře já. Takže teď to střihneme, teď vám ukážeme naši druhou trasu. Tam tu už jo, víš, v noci to uděláme, ne? No ty čo, já si myslím, jako, že já to řeknu, jako, že to střihneš. Nenápadně nikdo si to nevšimne, že samozřejmě se zabije. Nocht! Ne, proč mě mátíš? Aby spadnul z vody. Jak to dej? Dobrý, noc. Je? To je menší error. Dobré. Teď jdu první já. Tak jo. Takže pěkně na začátek, chlapče. Je, tam to začíná, tam je tím směrem, ne? A kam jdeme teď? Pavoučka. Co? Kam jdeme teď? Na lávu. Ne. Jo, děláme příští. Ne, jdem teď. Tak počkejte, tak hele zombík. Hehe, tak dáme zatím den. Zatím, na co zatím? Na chvíli. Jo, takže mi a to jsou lagí, já to stříhnu. A dám tohle lávy jako druhý den. Jako druhý. A zbavíme se těch blbých zombů. A jo, jako druhý. Ty hajzle. A já skočím na Lízo Bízo zase. Jako druhý parkour uděláme video, takže čau. Nazdar lidi.